Chyby u sexu. Jaký muži dělají chyby u sexu s partnerkou, s milenkou, s holkou na jednu noc a tak dále a tak dále. Jsem David Duka, kouč mezilidských vztahů a autor mnoha tréninku pro muže. Takže první věc, kterou chlapi dělají takovou tu chybu, často padají do submisivní role, kdy svádí tu ženu, tak ji zkusí svíst, udělají to jednou, dvakrát, ona je odmítne a už to dál nezkouší. A prostě to vzdají, lehnou si vedle té ženy třeba přes noc, případně na zem na koberec si lehnou, jako jsem kdysi já dělal takovýhle kraviny, jo, i já jsem takový bejval. A nechej to vyšumět. Ne, to je špatně. Takže prvotně byste se měli snažit tu ženu svést. Samozřejmě nemělo by to být pod nátlakem, nemělo by z toho být nějaký znásilnění, nemělo by to být nic v rozporu se zákonem. Ale musíte poznat, když žena říká ne, anebo ne. V tomhletom případě byste to měli poznat, ano. Měli byste prostě trošku zlehka na tu ženu tlačit, abyste dosáhli svýho. Protože ženy přitahuje dominantní zdravý chování, ano. Takže to je první věc. Druhá věc je ta, že spousta chlapů si to tam jenom oddře, udělá šup, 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 šup a je to všechno. A pak se na tu ženu vykašlou. Ne, to je špatně. Zkuste třeba jednu, dvě, tři polohy s tou ženou si hrát, dívat se jí do očí, hladit jí. A v momentě, kdy vy jste uspokojení, tak se jí nepřestávejte věnovat a věnujte se jí dál. Máte ruce, anebo máte jazyk. Takže určitě se snažte prostě pokračovat. I kdyby to nešlo a ona se s vámi nemohla uvolnit, tak jí zkuste udělat to nejlepší prostředí, který může být, aby vám důvěřovala, aby se s vámi co nejvíc uvolnila. A i v ten moment, kdy to nepůjde, tak se aspoň snažte 10-20 minut. A pak to teprve zabalte a třeba jí obejměte. Ale vždycky se snažte prvotně udělat tu ženu. Když to prostě vy nevydržíte, tak zkuste být ti chlapi, kteří to aspoň dokončí s tou ženou. Jako další věc je ta, že spousta mužů se hned oblíkne a odchází nebo vyhazuje tu ženu. Ne, nedělejte to. Buďte třeba v oběti chvíli, a nemusíte být ani v oběti, můžete jenom pohladit a chvíli si s ní povídat. Povídat si, aby se necítila ta žena lacině. To je strašně důležitý, takže se nebojte si třeba 10, 20, 30 minut s tou ženou povídat. A zkuste to odlehčit, ať je prostě uvolněná atmosféra. A poslední věc, když už ten akt se ženou máte, ať to není nějaká olympiáda, ať to není 20, 30 poloh, jo, netočíte žádný pornofilm. Takže ideálně 2-3 polohy. Já doufám, že vám tyhle ty tipy a triky pomůžou. Pokud se vám video líbilo, dejte palec nahoru. Nechte mi pod videem vzkaz, můžeme na to téma pokecat, protože spousta lidí se stydí na tohle téma bavit a je to škoda. V dnešní době je to takový tabu a nemělo by to být tabu, protože pak vlastně jsou nespokojený vztahy, milenecký vztahy a i vlastně to svádění. Takže mějte se zatím hezky a uvidíme se u dalšího videa. Čau.